Milí posluchači, já vás vítám, je pátek 23. února 2024. Dnes vám pustím poslední část semináře Evropa a svět 2030, který byl pořádán na půdě poslanecké sněmovny 24.1.2024 pod záštitou SPD. Je to velice zajímavé, jak jste již mohli sami slyšet v předchozích částech, a po hudební přestávce si zase řekneme něco na téma zemědělci, protesty zemědělců a co vlastně dnes rezonuje na toto téma, to znamená hodně to Polsko. Takže já vám přeji pěkný poslech. A nyní pan profesor doktor Jaroslav Turánek, doktor věd. Je to český imunolog, farmakolog a bakteriolog. Zabýval se také enzymologií a medicínskými nanotechnologiemi. Již řadu let vede různé specializované laboratoře a je vedoucím výzkumným pracovníkem. Byl také významným oponentním hlasem v době covidové krize. Mít jiný názor v době, kdy se zdálo, že jen jeden názor je povolený, to se cení. Pane profesore, máte slovo. Dobré odpoledne, já děkuji za pozvání a jenom krátce chci tady několik trendů, které jsem pochytil na konferenci ve Spojených státech, která se týkala vakcín a rekombinantních terapeutik. Prosím další obrázek. Tam byly některé trendy, které vlastně souvisí s umělou inteligencí a s mikrofluidikou. A jedním z nich je vývoj terapeutických monoklonálních protilátek a jejich design. Právě s využitím těch modelů, které využívají umělou inteligenci. Byla tam dvě přednášky, které se tomu věnovaly, a výsledkem toho všeho je, že několik modelů, které umí navrhnout strukturu monoklonální protilátky, a ta úspěšnost je až 70% monoklonálních protilátek, které nejenže rozpoznávají ten určitý antigen, ale zároveň jsou vyrobitelné v průmyslovém měřítku, to znamená, neprecipitují nebo mají určitou stabilitu, která umožňuje jejich aplikaci pacientům. Další obrázek. Tam do toho zasahují, kromě těch modelů a té umělé inteligence, také metody založené na mikrofluidice, což je další oblast, která zažívá velký boom. Tam byly ukázány už technologie, kde máte velkokapacitní screening těch B lymfocytů na destičkách, kde je na jednom čipu asi milion těch jamiček. Tam vidíte obrázek těch jamiček a v každé té jamičce je identifikován jeden B lymfocyt z pacienta, který třeba přežil ebolu nebo vytvořil si imunitní odpověď, která je protektivní, takže ten pacient se dá vzít, z něho se najdou ty vhodné B lymfocyty, přečte se ten genetický kód té protilátky a ta se dá potom připravit biotechnologicky. Další obrázek. To je se ukázka, to můžeme přeskočit, to je jen obrázek, jak to probíhá ten proces, to je příliš odborné, dál. Přeskočíme. A jakou výhodu mají vlastně tyto monoklonální protilátky? No, dají se použít pro jednak prevenci, jednak terapii infekční nemocí a nádorových onemocnění, ale hlavně ty protilátky, máte spoustu lidí, kteří nejsou vhodní pro to, aby byli vakcinovaní, protože si nevytvoří si žádnou imunitní odpověď nebo velice slabou, nebo dokonce ta vakcína pro ně může být, pokud to je třeba atenuovaná virová vakcína, tak ten pacient, který má imunodeficienci, tak může ta vakcína způsobit onemocnění. Takže my vlastně tomu pacientovi můžeme dát jenom subkutálně tady ty protilátky a on vlastně je protilátkově chráněný proti nějaké infekci. Můžeme takto vakcinovat vlastně i gravidní ženy, můžeme takto vakcinovat děti po narození, protože tam ta odpověď na vakcínu může být slabá nebo žádná nebo kontraproduktivní. My můžeme udělat i soubor protilátek, které postihnou nějaký komplexní patogen, takže můžeme mít velice efektivní imunitní odpověď. A dalším trendem, který tam je, je vlastně zakodování té protilátky do mRNA a vakcinace mRNA touto protilátkou, to znamená, pokud transfekujete sval, tak ten sval začne produkovat tyto protilátky. Takže vlastně jakoby
imitujete imunitní odpověď, ale říkám protilátkovou, ne buněčnou. A jednak dneska ty technologie, které umožňují přípravu protilátek rekombinantních, jsou poměrně velice robustní a ta cena těch protilátek klesá a v podstatě tomu pacientovi můžete dát 1 mg té protilátky, to není žádné velké množství, a ta už ochrání zhruba několik měsíců. Můžeme si jít dál? Tady je právě nárůst, zase teď jsme už zpátky u toho rozvoje a možnosti pro Českou republiku. Tady máte graf, který ukazuje nárůst toho globálního trhu s protilátkama. Podívejte se, kam to, kde jsme dneska, jsme na necelých 200 miliardách dolarů a v roce 2032 už jsme na přes 600 miliard dolarů. Jo, z ekonomického hlediska to jistě zajásá ekonom, a jaký procento podíl na tom trhu má Česká republika? Ačkoliv investuje do vědy, skoro žádný. A ten graf skrývá ještě jednu zajímavou informaci. To znamená, že se počítá s tím, že bude narůstat množství pacientů, kteří potřebují tu terapii. Můžeme jít dál. Pak dalším takovým trendem je vlastně mít vakcíny, které navodí dlouhodobou imunitní odpověď. Vidíte, že byly tady boom mRNA vakcín naprosto nevhodného formulace, také nebyli schopni navodit dlouhodobou imunitu. To je ten prostřední, ta otázka. Dlouhodobou imunitu navodí především atenované virové vakcíny, celovirové vakcíny, anebo rekombinantní vakcíny s vhodným adjuvans, což je oblast, které se zabývám. A tam ukazují, jak důležité jsou ta nová molekulární adjuvans, protože bez nich ty rekombinantní vakcíny, ten vývoj by stagnoval. Dneska ten trend je vlastně ve vývoji těch molekulárních adjuvans. Tady ta Česká republika má velice silnou pozici, protože já jsem měl dohromady velký grant, když jsme snažili fragmentované týmy dát dohromady, abychom mohli pokračovat v tom vývoji, a máme celou řadu i patentovaných molekulárních adjuvans, které jsou schopny u toho antigenu navodit cílenou imunitní odpověď. Můžeme skočit dál. A tady zase jsou hodnoty globálního trhu s vakcínami adjuvans. Když se podíváte, všude enormní nárůst a ten globální trh je zase v řádu desítek a stovek miliard. U těch vakcín ten nárůst, já si myslím, že především předpokládá nárůst veterinárních vakcín, protože se budou zvyšovat chovy. Narůstá populace, bude potřeba lidi nakrmit, bude potřeba zvýšit chovy hospodářských zvířat, takže tam bude větší spotřeba těch vakcín a tím pádem i adjuvans. Zase, jaký je podíl České republiky na tomto ohromném globálním trhu? Velice, velice malý. Takže já slychám už od 80. let, když jsem vstoupil do vědy, to vždycky jsou, jak zaostávám v biotechnologiích, bla, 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 bla. Teď máte další výzvy v současné době. Zase se tam konstatuje v těch výzvách, jak zaostáváme v těch biotechnologiích. Tak pokud to budeme stále konstatovat, no tak tady bylo řečeno, že jsme nejprůmyslovější země v Evropě. Já nevím, v čem teda jsme tak průmysloví, protože máme tady největší inflaci, máme tady nízké platy a máme tady nízké důchody, takže jsme hodně zadlužení. Tak v čem ta průmyslovost vlastně nám pomáhá? Tak tady je ukázka, jak můžou relativně technologie, které nejsou náročné na suroviny, jak mohou přinést národní hospodářství nějaký prospěch. A jenom otázkou vlády, jak tyhle věci uchopí. Je tady někdo od paní ministry Langšádlovy? Není tady nikdo. Takže nevím, co uchopí. Můžeme další obrázek? No a pak se tam řešilo celé zvláštní panely, poučení vlastně z toho pandemického problému covidu a jaké je potřeba přijmout opatření, jaká je potřeba přijmout opatření. Můžeme další obrázek. To byl další panel, který mluvil o tom, jak se připravují Spojené státy na případné další tady možné pandemie. A poslední obrázek tam bude. Jo, tady byla ta komplexní připravenost. Oni řešili, jak budou zajištěny výroby dostatečné množství pomůcek různých, rukavic, roušek, těch ochranných pomůcek, jak bude zajištěna logistika, jejich distribuce, jak budou zajištěny strategické výroby léků, to znamená antibiotika, vakcíny, jak budou zajištěny v případě nějaké pohromy, to znamená kontejnerové výroby, a jak to bude celé organizováno a řízeno. Takže tohle je podle mě zásadní věc a oni mají vlastně, my tady nemáme skoro žádný biotechnický podnik, který by vyráběl antibiotika, který by vyráběl humánní vakcíny a tak dále.
Čili oni mají celou strukturu, jak propojit potřeby toho státu v pandemii s těmi průmyslovými podniky. Poslední obrázek. No tak si říkám, co naše vláda vlastně má připraveno. Kašpárci, kouzelnic, čardenice. To je všechno, co jsem chtěl říct. Je to z jedné strany frustrující tam být a vidět, jak se všichni tam připravují, jak to vypadá. Na druhé straně si myslím, že pořád u nás jsou ještě týmy i několik firm, které jsou schopny dohromady tady udělat platformu. To já se snažím, dostal jsem na to grant za 560 milionů, pozbírat, co ještě je, a neudělat platformu, která by umožnila rozvoj tady toho biotechnologického sektoru, který je zaměřen na imunofarmaka. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za vaše vystoupení a následující panelista je mužem s širokým záběrem aktivit a neotřelým myšlením. Ano, správně. Je to magistr Jiří František Potužník, žurnalista, diplomat a manažer, který se od roku 2023 věnuje akademické a přednáškové činnosti na téma vztahu komunikačních a socioekonomických struktur a také nezávislé dokumentární a scénaristické tvorbě. Jestli jste si všimli, tak pan Potužník pomáhal natočit rozhovor do jednoho pořadu nebo do jednoho dokumentu právě s panem prezidentem, který vystoupil na našem semináři. Pan Potužník je mimo jiné autorem velmi záslužného návrhu technologie Saver na samostatnou výrobu vody z pouštního vzduchu. Tato technologie byla oceněna jako největší vynález na světové výstavbě Expo 2020 v Dubaji. Máte slovo. Děkuju panu poslanci za pozvání a děkuju za poměrně ten široký a liberální a tolerantní záběr. Já navážu na některé věci, které tady zazněly, jejich interpretace budou možná trochu jiné a záběry taky, ale doufám, že i to jeden ze smyslů tohoto semináře. Poprosím o první slide, jestli můžu. Já bych se chtěl hnedka v úvodu vymezit vlastně vůči umělé prognostice, vůči inženýrství, které tu už ty zaznělo mockrát. Vlastně vždycky, ať už sleduje jakékoliv veličiny historické, tak právě protože vychází ze statistik a zohledňuje především ta validní fakta, validní elementy a nepočítá s těmi, které jsou statisticky invalidní, a což neznamená, že se nestanou zásadní příští rok, možná příští týden, tak dost často nevychází. To, co tam vidíte, nicméně je pokus o srovnání tří základních konceptů. To je ten první planetární, s tímž moc nenaděláme. Víte, že krátké a dlouhodobě ledové přičítané oscilaci země, respektive její osy v perimetru 40 a 80 tisíc let, nejsou zdaleka jedinými. To je ten první obrázek, kdy ta komplexita toho, co se s planetou a s tou nejbližší naší sluneční soustavou děje, je velmi složitá. Už málo kdo ví, že i celá naše sluneční soustava za 150 milionů let oběhne mléčnou dráhu, respektive jádro mléčné dráhy. Nikdo už téměř neví, že každých 62 let se mění výšky a dopady přílivů a odlivů a že každých cirka 8 let dochází k zákrytu planet, které mají také vliv na stejnou veličinu, což má kromě jiného vliv na zatížení zemských desek a třeba na sopky, promiňte, a na zemětřesení. Ta druhá je vlastně věc, je to pracujeme v tom druhém rámci, to jsou řekněme střednědobé výhledy civilizační, nicméně my nepřekračujeme tu Maslovou pyramidu, kterou tam vidíte a kterou nebudu číst, protože číst umíte, předpokládám. To je ten druhý kontext. Nicméně podstatná je tam ta poznámka úplně na konci nebo v dole v tom druhém sloupci, protože to budeme rozvíjet jako téma vlastně základní výměny informací a komunikace a celkem jedno, že se bavíme o komunikaci a výměně informací a vztahu elementárních částic, buněk nebo živých organismů a nebo dokonce myslících organismů. Ta třetí kolonka, to je řekněme sféra krátkodobých výhledů toho, co je možné, a to je asi i předmět politiky, nějaké směřování, nějaké vize, pokud ti teda politici mají. Nicméně, proč tam mám ten komplikovaný graf, my jsme posedlí tou prognostikou takto modulovanou přibližně 400 let nebo 300 let od Descartesa. Je to jedno z těch kartesiánských dědictví a máme pocit, že právě sledováním nějakých veličin v čase dokážeme předvídat jejich dopady. Ono to tak není, protože ty veličiny se vzájemně provazují a ty algoritmy jsou čím dál tím složitější, ale pořád platí to, že do nich může vždycky zásadním způsobem promluvit něco,
s čím prostě nepočítáme. Prosím další slide. To, co jsem odrážel jako podstatné, je vlastně, že to, ten výhled roku 2030 nelze přemýšlet jenom v kontextu České republiky nebo Evropy. Musíme se bavit o celé planetě. Ta data, která tam vidíte, nebudu číst, ale vezmeme si něco, co z nich vychází. Vidíme, že minimálně 25% lidí usiluje o nějakou změnu, protože nemají dostatečný základní přístup k potravinám. Víme, že minimálně 40% lidí, to je ta druhá kategorie, si přeje zachovat ten stávající ekonomický boom v jejich zemích, to je Indie a Čína, a rostoucí energetickou spotřebu, která roste dramaticky rychleji než třeba v Evropě nebo v Spojených státech. A ta poslední položka se týká hustoty obyvatelstva a faktu, že třeba v Africe, kterou čeká podle těch prognóz poměrně významný populační boom, tak je místa dost, ale nejsou tam ty potravinové zdroje. A dá se předpokládat, že migrace, která člověka provází vlastně od té doby, co je člověkem, ostatně máme jedno DNA z Afriky, tak bude pokračovat. Prosím další slide. Já tady uvádím tu kapacitu planety k roku 2065, což jsou tři studie poměrně slušných týmů z různých konců světa. Opět nebudu je číst. Všechny pracují s fenoménem globálního oteplování, respektive klimatické změny, neřeší, co s tím člověk může dělat a co nemůže. Ale zajímavé je, jak každá ta studie akcentuje zaprvé jiné hledisko jako určující, někdy to je cyklace nebo recyklace kysličníku určitého v atmosféře, někde to je pokles hladiny a demografická krize zemí, které mají pobřeží nebo nízkou hladinu. A pak je to populační boom, který právě je přičítán, ta perspektiva nejvíc zemím Afriky. Zajímavé je, že ty závěry, kolik vlastně naše planeta dokáže uživit, a tady je, myslím, nabíledně, že se prostě bez geneticky modifikovaných potravin stejně jako dalších inovací lidstvo neobejde, tak se rozptyluje, nebo ten rozptyluje od nějakých 3,5 miliard až do 20 miliard. Ovšem, za jakou cenu, a to vidíte, tyhle ta řešení. Někde se počítá pouze s tím, že se bude efektivněji hospodařit, někde se počítá s dramatickým nástupem technologií inovací a někde se počítá dokonce s tím, že člověk bude muset zvolit úplně nové formy života na dně moří, včetně pěstování plodin a potravy. Prosím, další slide. Na druhou stranu to jsou vize velmi teoretické, já o nich upřímně pochybuji, protože nechápu, jak někdo může, když nejsme schopni předvídat počasí na dva dny dopředu, predikovat se v roce 2065, ale s tím vymezením se vůči těm prognostikám, jako obecně a prognózám, tak dávám jako metaforu myšlení světa lidské společnosti velmi podobné charaktery, řekněme, expanze kultur, civilizací, které, když se na ně podíváte, tak zjistíte, že se lidstvo příliš neliší od Escherichia coli, což je sice geniální pro přežití, ale jinak poměrně hloupá bakterie v tom smyslu, že člověk by měl aspirovat navíc. Prosím další slide. Teďko já si dovolím tady popsat tři scénáře, které vycházejí z toho logicky, co jsem předeslal. Řekněme, že to je bílý scénář, který počítá s tím, že věda přispěje k odstraňování a inovace a umělá inteligence třeba k těch fatálních problémů, jako je přístup k potravinám, jako je nerovnováha sociální, ale i třeba deficit demokratický v některých státech. Prosím další slide. Pak je tam utopie, což nesouvisí s Evropskou unií, ale EU ve smyslu, jakože to je tedy dobré, že to je pořád ještě dobrý scénář, který také počítá s využíváním umělé inteligence a technologií, ale už ne do té míry, že by byly samospasitelné a vlastně svět se snaží udržet to, co se snaží dnes a denně, a to je udržení rovnováhy sil. A jednoduše si se bavíme o politických, ekonomických nebo civilizačních. A ten poslední scénář, pojďme dál, já to skáču, protože si to přečtete, když to tam vidíte, je teda, pojďme dál, dystopický, znamená černý scénář nebo disharmonický, kde je vlastně umělá inteligence a ty technologie pouze ve službách těch, kteří je potřebují, to je sociální inženýrství a teď jednosti se bavíme o politickém nebo ekonomickém nebo civilizačním. Je to rozpad těch mezinárodních sítí komunikačních, je to izolacionismus a v důsledku to může vést k tomu, a to je ta poslední kategorie, která se vždycky stahuje na těch zlech České republice, že může dojít k tomu, že z těch silných regionů se stanou uzavřené regiony. A když tam používám schválně baťovský v úvozovkách model, tak to není nic kritického, naopak, to je spíš varování před tím, aby jsme tento model nezneužívali. Víte, že Baťa vstupoval do politiky kromě jiného proto, že ve Zlíně se teda moc těší
šířil alkoholismus, a že lidé zůstávali nevzdělaní, a on se pokusil propojit svou starostenskou funkci s budováním nemocnic, škol a správou té obce v rámci jakési uzavřené komunity. Dnes jsme svědky poměrně rozporuplných hodnotících kritérií, ať už se to týká Bitcoinu nebo dalších virtuálních měn, které nejsou kryté zlatem ani jinými aktivami žádných bank. Na druhou stranu už existují komunity, které vlastně se neúčastní těch oficiálních monetárních systémů a využívají vlastní voucherové a budové zvýhodnění odměny a můžete si nakoupit ve svém regionu za svou regionální měnu, svou regionální potravinu. Pojďme dál, prosím. Já tady uvádím teď globální kontext, abychom se dostali k tomu scénáři, který pro Českou republiku není tak pravděpodobný, nakolik bych jí ho přál, a to bude ten další slide, tak jsem chtěl uvést kontext globální vesnice, protože veškeré problémy a veškerá řešení už budou globální. Už není možné z těch či o něch důvodů přemýšlet pouze o národním nebo dokonce regionálním řešení. Já jsem si tady udělal poznámku na základě těch předchozích debat nebo zmínek, které děkuji za ně, které se týkají konkrétně DNA, což i pro mě potom závěru metafora určitého myšlení světa, kdy vlastně lidský, nebo gen jako takový je teprve jako fenomén, to, že to má nějaký 20 000 genů, tak víme od roku 53. Poměrně dramaticky rychle se začíná snaha o rozluštění těch genů, vzniká několik společenství, které původně jdou proti sobě. V roce 2003 ty vědomčí skupiny začínají spolupracovat, v roce 2003 je lidský genom popsán a v roce 2018, nepletuli se, tak v Číně metrou CRISPR, což je tedy vlastně modifikace toho genu, vznikají první dvojčata, kde se pokusí čínský vědec vypnout receptory, které činí člověka náchylnému, nebo on tento receptor otevírá lidský organismus viru HIV. To se podařilo vypnout, na druhou stranu se ukazuje, že to otevírá bránu daleko širší skupině chorob, které bez tohoto receptoru do lidského těla být s nižší smrtností pronikají. Ten virus tam uvádím i proto, a to je ta poslední řádka, to je ten tvojí fenomén viru, jistý francouzský sociolog srovnává počítačový vir, vir napadající naší imunitu a terorismus jako fenomény, které překračují poměrně složité a někdy až příliš složité a vysoké obranné mechanismy, s tím, že když se takový virus nepozorovaně dostane za tu obranou bariéru, tak je právě o to smrtnější a o to horší. Jinak šíření těch jak už informací, tak virů vlastně má identickou mapu. Ty tři analytické mapy jsou v podstatě totožné, akorát se tam liší barvy a šipečky. Prosím další slide. To je ten bledě-modrý scénář, který nebudu zase číst celý, já bych u České republice strašně přál, nicméně předpokládá to třeba kromě jiného radikální omezení počet například státních zaměstnanců, a teďko se vůbec nevymezují vůči lékařům, lékařům, policistům nebo učitelům, ale v té hierarchii, v té struktuře je spousta nesmyslných středních článků, na které v posledních 20-25 letech nikdo neměl odvahu šáhnout. Dneska se bavíme o půlmilionové skupině, poměrně uzavřené, která tomu rozpočtu moc neprospívá. Naopak ten jeden vlastně státní zaměstnanec v průměru stojí 1 000 000 korun. To znamená, kdybychom se dokázali rozloučit pouze z 50 tisíc z nich, z toho 500 000, tak český rozpočet státní naskočí o 50 miliard, nebo spíše o ně nepřijde. Poprosím poslední slide, nebo předposlední, promiňte. Když jsem na začátku tak trochu návodně odkazoval na tu paralelu s bakteriemi a s jejich kulturami, tak si dovolím podotknout, že člověk tu bakterii nicméně doufejme stále není, a kromě toho, že rozlišuje, co je a není prospěšné a neprospěšné, to jsou ty zdroje a ta nebezpečí, tak by měl také definovat nebo se pokoušet definovat o to, co je správné a co je špatné. Víte, že ten biblický strom poznání je poznáním dobra a zla. Tak se o to stále snažíme, jak se chová bakterie. Tak když je vystavená jiné kultuře, tak zvýší většinou míru nějakých toxinů, které mají tu kulturu negativní nebo přetlačující vymezit. Ale někdy se stane, že toho toxinu je tolik, že ta komunita, ta kultura otráví sebe sama. Pak je druhá možnost, a to je, že si vezme část genetické informace, část DNA z toho, z té jiné, neříkám nepřátelské kultury, a má dvě možnosti, jak to udělat. Ta první je, že prostě přijme
nějakou informaci, která je pro ní prospěšná a která jí pomůže přežít, ale zůstane zachována. Ta druhá varianta je, že je vlastně napadena tou informací a rozpadne se. A teprve z toho mezibuněčného prostoru může nějaká jiná buňka vzít tu informaci, která je zase vhodná v rámci evoluce pro další přežívání a rozvoj toho organismu. Ten poslední slide je mapa, která vypadá velmi podobně jako ten populační boom, ale týká se to je mapa religiozity, respektive společenství, které se snaží žít podle nějakého náboženského řádu. Teď vůbec neřeším, jestli je dobrý, špatný, smysluplný nebo hloupý, ale ta místa, která věří v jakousi transcendenci a věří tomu, že ten jejich okamžik nezačíná na tomto světě jejich početím a smrtí, tak mají vlastně stejné zabarvení jako ten populační růst. Tak doufáme, že tam bude patřit i ta Česká republika, byť v daném okamžiku je na okraji. Já vám děkuji za pozornost. Děkuji moc, bylo to velice zajímavé. Jenom upřesním, že jak tady zmínil pan docent Štědroň, tu možnost zveřejnění těch příspěvků v tom časopisu o prognostice, tak současně také máme nějaké plány, jakým způsobem potom zveřejnit ty texty tady z toho semináře a jednotlivá videa jednak by měla být dostupná na webu Poslanecké sněmovny v sekci videoarchiv, ale my to samozřejmě budeme také zpracovávat a stříhat ta jednotlivá vystoupení a dávat je na facebookový profil pana poslance Vladimíra Zlínského, takže tam se na ně budete moct podívat. A plus doporučujeme také samozřejmě přítomná média, která natočila určitě něco zajímavého, například Raptor mývá velice zajímavá videa. Takže pan doktor Marian Kechlibar, PhD, je český matematik, publicista a bloger. Nejprve vystudoval matematiku na Karlově univerzitě, obory algebra a kryptografie. Objevil však v sobě také výrazný publicistický talent. Dokáže složité věci objasnit zcela srozumitelně a je velmi dobrý analytik. Dlouhodobě přispívá například do týdeníku Echo 24 a dalších médií, provozuje svůj vlastní blog a za tento svůj blog byl v roce 2019 nominován na cenu Magnesia Litera. Co se týče jeho vizí do budoucnosti, je zajímavé, že se podílel na aktivitách českého think tanku Institut 2080, byl členem jeho dozorčí rady. Jak už jsem zmínila v průběhu dnešního druhého panelu, docent Štědroň a kolektiv ve svých vizích řeší dokonce až rok 2100, takže máte porovnání. Mimochodem, doktor Kechlibar byl také členem správní rady společnosti pro obrany svobody projevu a jeho literární činnost zahrnuje šestidílnou knižní sérii Zapomenuté příběhy a román Krvavé levandule. Dnes zde vystoupí s tématem demografického vývoje v České republice. Prosím, máte slovo. Dobrý den, tak já se zapnu tady stopky, abych to nepřetahoval. Můj původní záměr byl teda daleko širší, ale když jsem zjistil, že na to 15 minut, tak jsem ohřezal ten svůj příspěvek na demografické trendy v našem okolí teda, že Česká republika je ve skutečnosti jako jenom součástí širších procesů. Tak. První věc, ono obecně to předvídání budoucnosti je nejisté a do větší vzdálenosti je super nejisté, ale v některých ohledech tu demografii můžeme předvídat docela přesně, že budeme-li si, dejme tomu, klást otázku, kolik bude v roce 2030 18-letých lidí, tak stačí v zásadě se podívat po okolí a počítat současné 12-leté. No, oni už se nikde další nevylíhnou. Samozřejmě je tam nějaká nenulová, ale poměrně mizivá úmrtnost, takže pokud nenastane něco dramatického typu Justinianu v mor, který v 6. století zlomil vás východořímské říši, tak se dá očekávat, že jich bude zhruba stejně. Čili ve skutečnosti na ty kratší časové horizonty můžeme ten demografický vývoj předpovídat poměrně přesně. Je to výjimka v těch jiných, nedokážeme předpovídat, dejme tomu, jako vývoj HDP, ale ten demografický vývoj, jeho strukturu, dokážeme docela dobře předpovídat.
To, co mě mrzí, lidi často se soustřeďují jenom na jednotlivá čísla a ta čísla jsou někdy trošku zavádějící. Dejme tomu počet obyvatel dané země v daném roce. To je jedno rozměrné číslo, které moc neudává skutečnou strukturu té populace, která může být velmi dramaticky odlišná. A na to, na co narážíme teda v těch současné období naší civilizace nebo lidské civilizace, je právě ty totální odlišnosti v té struktuře toho obyvatelstva. A na to je dobrý nástroj, kterému se říká demografický strom nebo taky populační pyramida, a z toho je vidět daleko víc věcí. Hlejte, tak tohle jsou třeba jako demografické stromy vyspělých států. Na jedné straně Česká republika, je vidět, že ty Husákovy děti byly nejpočetnější. Jo, to je zrovna ta kohorta, ve které jsem i já. Tehdy si pamatuju, že byly třeba první třída, první A až první F. Jo, tady bylo opravdu hodně těch dětí. Na druhé straně jsem si zvolil Jižní Koreu zcela úmyslně, protože to je asi nejextrémnější případ toho, jak může ve vyspělém státě ta demografie dopadnout. Oni v současné době mají asi 0,8 dítěte na ženu. Já shodou okolností několik Jihokorejců znám, protože bydlím v Ostravě v takové malé čtvrti, kde je asi 7 korejských rodin, to jsou manažeři z Hyundai. A oni jsou to opravdu jako neuvěřitelně pracovití lidi. Oni znají jenom dva režimy, pracovat a spát. Jo, to je 16-17 hodin, pracovat a pak spí. Já jsem je neviděl nikdy se poflakovat na zahrádce a podobně. Ne, oni opravdu makají jako neuvěřitelně. A taky ta Jižní Korea, která v roce 1950 byla jednou z nejchudších zemí světa, opravdu byla výrazně chudší než Ghana nebo pobřeží Slonovin. Oni neměli ani to kakao, jo, na vývoz. Tak dneska je to asi 13. největší ekonomika světa a provozuje se tam Samsung a tyhle ty obrovské gigantické firmy, které jsou na špičce technologického vývoje. No ale něčím za to zaplatili, za tuhle posedlost. No. Celá východní Asie má tenhle ten problém ještě větší než Evropa. Dokonce i ta Čína má tenhle problém. V Číně se narodilo 9 milionů dětí, což na 1,5 miliardový národ je šíleně málo. A podle mě tohle bude nejvýraznější brzda těch jejich mocenských ambicí, že jim začnou docházet mladí lidi během 20 let. No, tak já jsem to tady to trošku chtěl uvést i jako příklad toho, že jak se v té první půlce našeho semináře hodně mluvilo o HDP a růstu a penězích, že to jako není všechno, jo? Že se to dá přehnat. Prostě budete-li trávit život v práci, můžete skončit tím, že vymřete. Tady je třeba jako krásný příklad toho, jak to jednorozměrné číslo zakrývá ty rozdíly. Etiopie a Japonsko mají stejný počet obyvatel, plus minus pár milionů, ale ta struktura je dramaticky odlišná. Jo? Zatímco vidíte, že ta Etiopie roste a poroste, a dá se odhadnout, že dosáhne tak zhruba na počet 400 milionů lidí časem, čili bude početnější než Spojené státy americké, tak to Japonsko má očividně teda jako ten svůj růst už za sebou. Ono bylo v téhle fázi tak někdy před první světovou válkou, kdy tam přibývalo milion lidí ročně a v současné době jako problém vůbec ty mladé přesvědčit, aby měli jakoukoliv rodinu. Jo, samozřejmě, kdo zatím produkuje jako více vědecko-technických vynálezů? Bohužel teda to Japonsko, které bude vymírat, čili jich bude míň. Toto je vůbec jako pozoruhodně univerzální problém. To se zdaleka netýká jen západní civilizace. To je problém, který se projevuje právě v té východní Asii enormně silně. Projevuje se paradoxně i ve vyspělejších částech muslimského světa. Když lidem řeknu, že v Teheránu je zhruba stejné množství dětí jako v Praze, jako na rodiče, tak jsou překvapení, ale je to tak. Projevuje se to velmi silně třeba v Indii, kde nejvýznamnější části Indie, tam, kde je Bangalore a Kanpurský technologický institut a tak dál, tak mají plodnost snad ještě horší než Česká republika. A je to krásně vidět po těch regionech, že ten nejchudší, nejzaostalejší Bihar, jako jediný, kde jsou ještě ty tři, čtyři sourozenci normou, jo, kdežto Indie jako celek už poklesla pod 2. Paradoxně, když už jsem měl tohle hotovo, tady tuhle tu prezentaci, před 3 dny jsem se bavil s nějakým pánem z Keni, teda online, a on mi říkal, no ten samý problém máme u nás. Kenia má sice 3 děti na ženu, ale to zakrývá strašně velké vnitřní rozdíly. U nás v Nairobi, tady už se začínají zavírat školky kvůli nedostatku dětí, málo kdo má víc než 2. Samozřejmě vzdělaní lidi, ta Kenia je na tom relativně dobře, na africké poměry jako elektrika běží, autobusy jezdí. Samozřejmě nikdo tady už v tom hlavním městě
nechce žít v nějaké chatrči, tak chtějí lidi mít hezký byt, hezkou práci a tak dál. A je to stejně drahé jako v Evropě, takže vlastně Nairobi má ty své dvě děti. No a když se podíváte k somálské hranici, kde je to somálské etnikum, opravdu ještě v těch chatrčích, tam je 6 na tu ženu. Jo, a dohromady se to teda zprůměruje na 3, ale fakticky máme teda v té centrálním regionu té Keni strach z toho, že nás ti Somálci časem přemnoží. No tak jak vidíte, je to i problém té Afriky. Když se vůbec podíváme na tu porodnost, tak v současné době jako nejsilněji asociovaná vysoká porodnost s žádným vzděláním žen. To znamená, jako skutečně, když jsou ty mladé dívky negramotné nebo mají jeden, dva ročníky školy, tak ta porodnost je vysoká. Jakmile dosáhnou aspoň na těch 8 tříd základky, tak klesá na méně než polovinu. A u středoškolaček prakticky nikde nemáte víc než 2 děti na ženu, ať už je to jako Egypt nebo Brazílie. No a co? Když se podíváte na tu mapu, vidíte, že ty oblasti s nejvyšší porodností jsou poměrně blízko k Evropě. Je to takový ten pás od Senegalu po Súdán. Je to tam daleko výraznější než třeba v Jižní Africe. Často je to zároveň teda ta oblast, která je ekonomicky nejslabší. Říká se těm státům často pučistický pás, protože je tam hodně velká politická nestabilita. Islámští radikálové, vojáci u moci, nulový hospodářský růst. Ani Čína tam neinvestuje. Je to moc riskantní, jo? Investovat do Nigeru nebo do Burkiny Faso. Moc riskantní. No. Tady jsem vybral některé demografické stromy států blízkosti Evropy. Je to trošku všeho chuť. Teď sám nevidím pořádně na ta jména, ale myslím si, že je tam Súdán, myslím, že je tam Etiopie, že je tam Palestina. Jedna z věcí, kterou krásně vidíte, že, a která bude mít důsledek na zdejší migrační procesy, že prostě těch jako malých dětí je tam ještě výrazně víc než puberťáků a puberťáků je pořád víc než těch 25 letých. Jestli jako platí, což zatím platí, že nejtypičtější zákazníci těch pašeránských gangů mají tak 20 až 30 let, ti, co nasedají na ty čluny, tak z tohoto můžeme celkem jednoznačně soudit, že ten migrační proces bude přituhovat, že to bude horší. Mám často pocit v té evropské diskuzní politické sféře, že ten migrační problém, jakože hodně těch politiků se k němu nechce vyjadřovat a doufá, že spontánně přejde, ale pokud se podíváme na tady ty demografické stromy v tom našem blízkém okolí, tak rozhodně nepřejde. No, takové fotečky z demonstrace. Podle mě teda bude jako ten demografický přetlak v Africe natolik silný, že on se samozřejmě nejvíc projevuje v té Africe samotné, lidi se přelivají přes hranice, dejme tomu 5% z nich teda překročí to středozemní moře, ale nemůžeme počítat, že by se to spontánně nějakým způsobem vylepšilo. Mluvíme do roku 2030, musíme na to nějak reagovat. Tady jsem spíš tak jenom naházel body, ale musíme přemýšlet jak nad vlastní demografii a nad těmi nesamozřejmými rozměry. Rozhodně si nemůžeme dovolit jako nějak přicházet o chtěné děti. Jo. Tak musíme přemýšlet teda o těch tocích zvenčí. Jo. Něco určitě neovlivníme. Neovlivníme politiku států, jako je Německo nebo Francie. Oni si to nějak řídí podle svých představ. Třeba z našeho hlediska z cestných. Francie určitě nepřestane tam zasahovat do svých bývalých afrických kolonií, což má nějaké destruktivní následky. Německo taky jen tak nepřestane věřit, že politika je morální olympiáda, že oni musí vyhrát. Jo? Ale musíme uvažovat na tou vlastní politiku, aby nám nevnutili tu svoji. A jak si řídit sami. Jo? Podobným způsobem to dělají třeba Dánové, což je nám celkem blízký národ mentálně. Spíš bych hleděl na ty menší národy. Musíme samozřejmě uvažovat nad tím, jestli to třeba nějak nepromítnout v naší třeba zahraniční pomoci. Taky děláme nějakou zahraniční pomoc v cizině, je třeba žádoucí, abychom podporovali vzdělanost žen, jo? Protože to bude tomu tlaku ubírat. Čím větší vzdělání budou mít ty mladé dívky v té Africe, tím méně pravděpodobné, že si nechají udělat 10 dětí počínaje 16. rokem života. Je to naprosto jednoznačně silně korelované, je to zdaleka nejsilnější korelace.
Samozřejmě taky musíme přemýšlet o tom, jako jestli co už těmi stávajícími toky, jo, jestli tady nemáme nějaké skupiny, které to prostě podporují, ať už z ilegální strany, nebo z legální strany, to jsou podle mě dvě stránky, takže mince, pašeráci lidí dodávají ty lidi do té Evropy a jich se tady pak ujímají specializované již legální organizace, které z toho žijí a čím více mají klientů, tím více mají dotací a podobně. No, takže tolik teda k základním demografickým trendům kolem nás. Musíme uvažovat ještě o jedné věci, jako strašným způsobem se současná naše ekonomika je moc závislá na levné pracovní síle, které prostě tolik nebude. Je tady příliš mnoho montoven. Jo? Nebude dostatečný počet lidí, pravděpodobně začne klesat prostě přebytky populační i v těch rozvinutějších státech Asie. To znamená, jestli máme mít nějakou budoucnost ekonomickou, musí to být v oborech s vysokou přidanou hodnotou, kdy jednotlivci zvládnou fakt hodně. Jo, nelíbí se mi ten současný trend, kdy se do továren zhánějí prostě lidi z Filipín a z Mongolska. Oni taky časem nebudou. Co potom? Jo? Protože i ty Filipíny a Mongolsko mají klesající porodnost. To znamená, toto je velice dočasný stav. A máme-li být nějakým trvalejším způsobem přítomní na té scéně světové, tak musíme mít spíš ty obory s tou vyšší přidanou hodnotou. On tady jeden předřečník zmiňoval třeba Avast jako firmu, která opravdu dělá celosvětovou díru do trhu. Tak, to je z mé strany zatím všechno. Když tak, kleďte prosím otázky potom, protože teď bude otázková session. Děkuji za vaše vystoupení a protože už jsme trochu, jak jste si jistě všimli, přetáhli, ale bylo to ohromně zajímavé, tak bychom dali prostor o takové pěkně vycizelované tři hlavní dotazy, jo, a potom už budeme muset pomalu končit. Tak pan Beran. Já mám dotaz zejména k poslednímu panu řečníkovi, ale jestli dovolíte ještě jeden drobný komentář po diskuzi tady v kulárech k prvnímu referátu, k těm, bude to rychlé. Jo, jenom jak tam říkal pan kolega Kalášek, tu robotizaci, tak tam 45% bylo v nějaké justici a státní správě a pouze 4-6% bylo ve stavebnictví a ve službách. Tohle to jsou varovná čísla. To není žádný průmysl 4.0. V těchhle 10x méně je průmyslu 4.0, než třeba možného sledování těch osob nebo možné jakoby robotického nátlaku prostě dovnitř našeho života. Ale to je jenom komentář. A teďka dotaz, pane kolego, já bych měl, jak říkáte, ta demografická čísla, prostě ti migranti, možná se budete smát, jo, ale když to vemu z vašeho referátu, jsou ve věku 20 až 30 let a jsou to především mladí muži. Na druhou stranu jste říkal, že ženy v těchto zemích, že mají třeba s tím základním vzděláním, že plodí 2 až 3 děti, jestli si to pamatuju dobře. Já se ptám, kde jsou prosím statisticky v té migraci ty mladé ženy, které by si tady chtěly doplnit vzdělání a obohatit náš evropský genofond? Proč sem nemigrují? No, ty právě typicky nejsou, že jo. Jako klasický ten demografický proces v těchto chudých zemích je ten, že ta žena má první dítě kolem 17 a je uvázaná péči o to dítě. A pak je tam ještě teda zajímavý efekt, to jsou většinou super tradiční společnosti, kde ten muž jako potřebuje nějaké množství majetku a podobně, aby tu ženu vůbec dostal, jo? Prostě funguje to na principu 50 kusů dobytka a podobně. A pak vznikají takové situace, kdy často je to muslimský stát, že teda jako ti bohatí muži mají ty 4 ženy a vznikají naopak přebytky těch plonkových mužů, kteří žádnou ženu nemají. A to je částečně, ti končí na těch člunech. Jo. S tímhletím se obávám, že na dálku jako nejde moc dělat. Jo, děkuji, jinak to je do kuláru spíš. Díky. A pan profesor Turánek. Sem migrují muži 20-30 let,
kteří nemají žádný sociální zázemí, žádnou budoucnost, ideální substrát pro tvorbu žoldánské armády. Toto stejné bylo už v Římě. A to si myslím, že je hlavní cíl, proč sem chodí. Ještě je přihlášen pan Jaroslav Petr, ale nevím, jestli to je schválně. Ne, bychom použili tenhle mikrofon, protože tenhle stávku. Aha. A tady mluvíme, ještě doplní pan profesor Turánek. Tady mluvíme o tom, že je potřeba mít obory s vysokou přidanou hodnotou. Správa školní inspekce. 50% zhruba žáků v 9. třídách není schopno pochopit zcela psaný text a vyjádřit se konzistentně. Tak s touto výchovou, to není tím, že byly asi mentálně méně cennější dneska ty děti. To je jenom výchova kulturní prostředí, v kterém žijí, a s těmito lidmi chcete jít do vyspělých technologií. Nevím, jak se to udělá. Takže další dotaz. Prosím, pan Noveský. Já bych jenom s dovolením připomněl zde nepřítomného již pana prezidenta Zemana, který při jedné diskuzi na Vysoké škole ekonomické, tak tam pronese památnou větu, která mě do dneška zní v uších a myslím si, že jí dáme asi za pravdu. On říkal, dříve jsme měli pomocné základní školy, pak jsme měli pomocné střední školy, dnes máme již i pomocné vysoké školy, abych navázal na pana profesora Turánka. Děkujeme za zajímavou připomínku. Ještě nějaký opravdu dotaz na naše panelisty? Ano, v prostřední řadě. Slyším se, dobrý den. Kajínek, deník Epoch Times. Chci se zeptat na dvě témata. První byla digitalizace. Co experti si myslí na právo být offline, o kterém se teď mluví, co když někdo nebude chtít být součástí digitalizace, tak to je otázka, jak to vidíte s vývojem v téhle oblasti. To je dotaz, který směřuje na kterého řečníka? Asi na někoho, kdo se cítí být expertem v téhle oblasti, takže nechám na vás, kdo odpoví. Pan poslanec Zlínský se k tomu vyjádří. Co se týká digitalizace, tak to mám na starosti já v našem hnutí, tak se pokusím na to odpovědět. V každém případě to podporuje tady tohle. To znamená, že jsme proto, aby tam byla možnost být offline, aby to nebyla povinnost být online, ale předem říkám, že to bude těžký boj, protože ti, kteří si přejí, abychom přešli do online prostoru, já bych to řekl takhle, jsou mimořádně fíkaní a dělají všechno proto, že budou tvrdit, že oni, jim to nevadí být offline, ale pak nakonec zjistíte, že v podstatě nemůžete být offline, protože ten, kde je offline, se nedostane k některým službám a prostě je do toho nucen a pak musí si žádat tuto službu, aby to za ní vyřídil někdo jiný nebo rodinní příslušníci, nebo si to někdo nechá zaplatit, ale v každém případě budeme vést tímto směrem boj, abychom to udrželi, tu možnost být offline. Tak ještě krátký komentář a pak ten poslední dotaz. Jo? Já bych ještě doplnil pana poslance, jo, protože já se tímhle tématem taky zabývám, mám tu kybernetiku vystudovanou. Tam je třeba ten druhý zákon Isaaca Asimova, že robot musí poslouchat člověka. Jo, ono to není jenom být online nebo offline, ale je to právo, aby ty roboty nás poslouchaly a nebýt podrobený nějakému robotickému hodnocení nebo robotickému zpracování něčeho, co intervenuje do našeho života. Mít právo si říci, že to chci řešit lidským způsobem face to face. Jo, a ty onlineové věci si nechat jenom jako třeba nákup zboží. Děkuji. Děkuji, to je velice zajímavé, protože my se s tím také setkáváme, že mnoho zejména seniorů prostě nechce přistupovat na tu digitalizaci nebo vůbec elektronickou komunikaci, komunikaci přes maily, a je lidsky slušné jim toto umožnit. Prosím ještě pan Noveský, tedy poslední dotaz. Dotaz na kolegu Krchlíbera. Dotaz zní,
je řešení s tou migrační, respektive s tou populační explozí v Africe, a bylo by třeba řešením to omezit neustálé dotování vlastně penězi a potravinami tu Afriku, protože oni mají vlastně velmi laciný a velmi snadný přístup k potravinám, takže se množí jako králíci, že jo, pochopitelně. Tak ty potraviny tvoří globální trh, čili Evropa zase tak moc nerozhoduje o tom, kolik se toho dostane do Afriky. Já si teda osobně spíš myslím, že skutečně ta nejvýraznější metoda, jak to ovlivnit, je to vzdělání žen. Jo? Ono se to docela osvědčilo i v jiných oblastech světa. Když se podíváte třeba na Irán, tak ten jako mýval kolem 8 dětí na ženu a teď asi na 1,5. Je to strašně silně asociováno s tím, že ještě ten bývalý šáh prostě přes extrémní odpor muslimských konzervativců umožnil těm ženám vzdělání. Můžu tohle ještě doplnit. Z mé zkušenosti z dlouhodobých pobytů v zahraničí, tak třeba když jsem 2 roky žila ve Francii, tak tam bylo velice výrazné, jak to vzdělání žen zasahuje právě do té jejich schopnosti se dál množit, protože řada žen byla v podstatě profesně nucená studovat víc a víc a opravdu neměly čas ty děti mít. Navíc tam běžela dost dlouho propaganda ve směru, jako u nás je. První dítě ve 30, nebo napřed se říkalo do 30, pak ve 30, jo, ta moje generace, pak se zjišťuje, že to má zdravotní potíže, jako to způsobuje, lékaři to říkají jinak, jo, ty říkají ideální věk okolo 25. A tohle to není dostatečně komunikováno v tom veřejném prostoru médií nebo těmi časopisy, co oni četli teď na sociálních sítích. Naopak je jim podsouváno a jsou tam ty příklady a v té Francii to bylo opravdu extrémní. Tam jim ukazovali, že ten vhodný věk pro to, aby měli děti, je až 40 let. To znamená, že se někdo snaží o to, aby už ty děti opravdu neměli. Třeba příklad Adriana Sklenaříková, slovenská modelka, tak si právě pak stěžovala na to, že ona tomu uvěřila a pak se strašně divila, že to nejde. Jo, měla s tím obrovské potíže. Takže celkově je to dobrý nápad, když třeba se zjistí, že už ta populace je příliš silná a to území už ji neuživí. A na druhou stranu v těch rozvinutých společnostech tam by měla být ta tendence přesně opačná, abychom právě ty děti ještě stihli mít. Děkuji. Pan poslanec Zlínský by tedy zakončil tento... Jo. Ještě také paní poslankyně, tedy oba poslanci, kteří zaštiťují tento seminář, vystoupí s pár závěrečnými slovy a tím bychom pak ten seminář ukončili. Děkuji za slovo. Já jsem velmi potěšen kvalitou těch vystoupení. Překonalo to mé předpoklady. Já jsem ten seminář uspořádal proto, abych otevřel tu diskuzi, abychom se zamysleli nad tím, jakým způsobem postupovat, protože všichni cítíme, že ten směr, kterým postupujeme, sice bylo tady řečeno, že jsou někteří z řečníků optimističtí, ale cítíme, že to není ono, že to potřebuje korekci, že je třeba v některých směrech opustit myšlenky, které nás zavádějí na cestě. Já bych tady zmínil některé přednášející, hlavně teda pana docenta Štědroně, který má teda skutečně bohatou fantazii. Já si ho za to nesmírně vážím a skutečně se těším, až budu komunikovat s biosférou. Já doufám, že se toho dožijí. To bych fakt si chtěl pohovořit třeba se stromem, který chtějí u mého bydliště pokácet, co by mě asi řekl. Pak bych tady zmínil IT problematiku, která tady byla zmíněna spíš z toho pozitivního hlediska, ale možná někteří jste četli můj článek Ledové civilizační sebedestrukce a tam jsem poměrně obsáhle se vyjadřoval, co mohou moderní IT technologie provést psychikou mladých lidí. Jakým směrem to může vést? Takže ano, my budeme mezi Skylou a Charybdou, to znamená na jednu stranu my musíme digitalizovat a jít tím směrem, kde půjdou ostatní společnosti, jinak budeme zaostávat. Ale my musíme dosáhnout toho,
Za prvé, abychom se množili, což tady bylo řečeno, aspoň abychom tu porodnost měli kolem dvou, ale musíme dosáhnout toho, aby ty děti byly zdravé psychicky, aby měly dostatečný intelekt, protože jinak stejně tu konkurenceschopnost ztratíme. Takže ano, každá věc má své pozitivní a má i negativní stránky a my musíme mluvit nejenom o těch pozitivních, ale musíme mluvit i o těch negativních. Co by to mohlo přinést, protože pokud o nich nebudeme mluvit, tak se proti ním nebudeme bránit, budeme zavírat oči a dojde k tomu, a zmínil to tady pan Kechlibár, že vlastně ten blahobyt pak nám přinese zkázu. Takže já si přeju, abychom měli blahobyt, ale mysleli na to, že i ten blahobyt má nepříznivé důsledky pro rozvoj civilizace a tyto nepříznivé důsledky korigovali. Tak o tom se zahájil dneska diskuzi. Děkuji za pozornost. Paní poslankyně Pošarová. Tak já bych jenom v krátkosti chtěla všem poděkovat, všem přítomným, kteří dneska vlastně přišli a díky tomu, že už tak nějak zhruba přetahujeme hodinu, tak bych to chtěla ukončit a děkuji ještě jednou všem. Díky moc. Takže nyní se podíváme na sociální sítě, co je zde nového. Podívala jsem se například na Facebook pana doktora Ivana Davida, europoslance za SPD. Je tady téma, které nás provází již delší dobu a jsou to samozřejmě protesty zemědělců. Přečtu vám jeden příspěvek ze včerejška, který pan doktor Ivan David publikoval na svém facebookovém profilu. Dnes jsou traktorové blokády na hranicích celé EU. Na hranice dnes vyjeli zemědělci ve všech členských státech EU. K blokádě hranic vyzvala všechny zemědělské organizace v Unii, jejich zastřešující Federace zemědělských svazů COPA a celounijní Sdružení družstevních organizací COGECA. Největší obležení dnes probíhá na vnější schengenské hranici v zemích, které sousedí s Ukrajinou. Solidární celoevropská blokáda je prováděna na žádost polských zemědělců, kteří již několik týdnů traktory a nakladači brání vjezdu na území Polska kamionům a vlakům s potravinami a zemědělskými produkty z Ukrajiny. K blokádě hranic však vyrazili i sedláci v pobaltských zemích Litvě a Lotyšsku. Traktorová opona je dnes na východní schengenské hranici natažena od Polska přes Slovensko, Maďarsko, Rumunsko a Bulharsko. V Polsku, v Maďarsku, na Slovensku a na Litvě jedou zemědělce protestující proti ekonomickým problémům, které jim způsobuje již 2 roky trvající režim bezcelního a bezkontrolního dovozu potravin a zemědělských produktů z Ukrajiny, podpořit na hranice i ministři zemědělství. V České republice se do celounijní blokády zapojili Zemědělský svaz a Agrární komora, které premiér Petr Fiala ODS a ministr zemědělství Marek Výborný KDU-ČSL označili za ty správné zemědělce, protože se jejich nejvyšší funkcionáři v pondělí nepřidali k traktorovému protestu, který k budově ministerstva svolali bývalý prezident Agrární komory Zdeněk Jandejsek, předseda Odborového svazu zemědělství, potravinářství a výživy Bohumír Dufek a zemědělský bloger Daniel Sterzik, známý pod přezdívkou Vidlák. Fiala s Výborným toho o zemědělství na rozdíl od pořadatelů a účastníků pondělního i dnešního protestu moc netuší.
Včera je zřejmě docela překvapila informace, že Zemědělský svaz a Agrární komora požádali europoslance za Českou republiku, aby v zemědělském výboru Evropského parlamentu hlasovali pro zamítnutí návrhu nařízení, jímž chce Evropská komise o další rok prodloužit bezcelní a bezkontrolní dovozy potravin a zemědělských komodit z Ukrajiny. Ještě více čumět budou dnes. Na dnešní blokádě hranic opět zazní požadavek na ukončení bezcelních a bezkontrolních dovozů z Ukrajiny k 5.6.2024, kdy vyprší platnost loni prodlouženého nařízení o liberalizaci agrárního obchodu s Ukrajinou, původně schváleného na rok. K tomu vede cesta právě přes zamítnutí návrhu nařízení, o němž budeme v Agri výboru hlasovat v pondělí na mimořádném zasedání ve Štrasburku. Jak jsem zde již psal, rovnou z pondělní demonstrace zemědělců na Pražském Těšňově jsem s pomocí asistentky v Bruseli podal návrh na zamítnutí tohoto prodloužovacího nařízení. Jménem frakce Identita a demokracie ID, v níž jako europoslanec za SPD vykonávám funkci koordinátora v Agri výboru, jsem dnes podal návrh, abychom ve výboru o návrhu na zamítnutí hlasovali veřejně. Podle jednacího řádu Evropského parlamentu jsou jednání výboru veřejná a jsou přenášená po internetu v přímém přenosu. U hlasování se ale zaznamenává do protokolu a zveřejňuje, jak který poslanec hlasoval, pouze v případě, pokud některý člen výboru požádá o jmenovité hlasování. Zemědělci, kteří nyní v ulicích, na dálnicích a na hranicích pomocí traktorů bojují o svoje živobytí, mají právo vědět, jak který europoslanec hlasoval právě v takto důležité věci, aby se v červnových volbách mohli rozhodnout, jestli mu dají znovu hlas. Od zemědělců jsem obdržel několik žádostí o zajištění informací o tom, jak kdo hlasuje, o jejich zájmech. Žádosti jsem vyslyšel, takže si bude možné zjistit, kdo je na straně zemědělců a kdo to táhne s nadnárodními korporacemi, které si mastí kapsy na překupnictví ukrajinských zemědělských komodit. Dnes traktory českých, moravských a slezských zemědělců vyjeli na hranici s Polskem, Slovenskem a Německem. Akce budou nebo jsou na všech hraničních přechodech. Na polsko-českou hranici je ohlášen na krátkou návštěvu polský ministr zemědělství Česlav Siekierski, který většinu dne stráví se zemědělci na hranici s Ukrajinou. V České republice je největší demonstrace na hraničním přechodu v Hodoníně. Slovenské i české protestující zemědělce přijede pozdravit a podpořit slovenský ministr zemědělství Richard Takáč, legendární polský zemědělský rebel Michal Kolodziejczak, který je od loňska poslancem polského sejmu a náměstkem ministra zemědělství. V tisku se tvrdě obouvá do ukrajinského prezidenta Zelenského, celého Bruselu, včetně polského komisaře pro zemědělství. Očekáván je také jeden z náměstků ministra zemědělství Maďarska. Takže toto europoslanec SPD Ivan David publikoval včera na svém facebookovém profilu, tedy 22.2.2024. Pro pořádek, kdo pak bude poslouchat z archivu.
No a nyní se podíváme na další facebookový profil, a to na profil předsedy SPD Tomia Okamury, protože i on se zmiňuje na toto téma. Dnes dopoledne, tedy 23.2.2024, Tomio Okamura publikoval na svůj facebookový profil toto. Zdá se, že dokonce i už i Poláci mají dost arrogantních a drzých požadavků a výroků ukrajinského prezidenta Zelenského. I polský premiér Tusk se odmítl setkat se Zelenským na žádost ukrajinského prezidenta. A to Poláci patří k největším podporovatelům Ukrajiny v boji proti Rusku. Poláci se snaží hájit své zájmy. Fialova vláda hájí jen zájmy Bruselu, Washingtonu a Kyjeva, ale na Českou republiku a české občany kašle. A zde je přiložen obrázek nebo print screen článku, který vyšel včera, který napsal Pavol Minárik. Zelenský, nepleť se do naší politiky, vzkázal do Kyjeva polský náměstek ministra. Zrušení bezcelního režimu mezi EU a Ukrajinou požadují polští zemědělci, kteří od loňského listopadu protestují na silnicích po celé zemi. Navíc od 9. února částečně nebo úplně blokují hraniční přechody pro nákladní dopravu, aby tak zabránili dovozu výrazně levnějšího ukrajinského obilí do Polska. A ještě do třetice k tomuto tématu, zde bych se přesunula na stránky Parlamentních listů, kde vyšel také na toto téma článek dnes 23.2.2024 s titulkem Polští zemědělci mají dost, ukrajinská vláda taky a EU, ta ulehčí papírování. Možná. Perex. V Polsku pokračují protesty zemědělců, kteří se zlobí kvůli nekalé konkurenci levnějšího ukrajinského dovozu. V reakci na blokádu polsko-ukrajinských hranic Volodymyr Zelenský žádal polskou vládu o urychlení jednání ještě v únoru. Sám chtěl jet na hranice. Polský premiér Donald Tusk jednání nepřijal. Obě vlády se sejdou až 28. března. Evropská komise mezitím v reakci na protesty zemědělců v celé Evropě připravila iniciativu na zjednodušení administrativní zátěže pro zemědělce. A čtu článek. Zemědělci po celé Evropě demonstrují kvůli řadě stížností, včetně omezení, která na ně uvalují opatření Evropské unie zaměřená na boj proti změně klimatu a toho, co zemědělci označují za nekalou konkurenci ze zahraničí, zejména z Ukrajiny, když byla po rozhodnutí Evropské unie v roce 2022 zrušena cla na dovoz ukrajinských potravin. Zemědělci v Polsku se rozhodli vyhlásit totální blokádu polsko-ukrajinských hranic. Blokáda, která platí od 20. února, na Ukrajině vyvolala hněv. Poté, co polští zemědělci vysypali obilí na železniční trati, napsal ukrajinský ministr infrastruktury Oleksandr Kubrakov na X, na sociální síti X, že se jedná jen o, v uvozovkách, další politickou provokaci, jejímž cílem je rozdělit naše národy. A zde v Parlamentních listech pak vidíte print screen vlastně v angličtině toho, té publikace na X. Už v úterý Kubrakov varoval před eskalací situace, kterou Rusové dle jeho názoru pouze využívají k rozdělení evropské jednoty. Vyzval polskou vládu, aby protesty nepodporovala.
Kubrakov se dožadoval její okamžité reakce. O den později vyzval světové politiky ke zvážení jiné trasy pro vývoz ukrajinských zemědělských produktů. Ukrajina využije další cestu přes Dunaj, aby zvýšila vývoz alespoň na předválečnou úroveň. Jedná se o otázku našeho přežití, protože polská blokáda zemědělských produktů fakticky zastavuje pozemní hranici s Evropskou unií. V blízké budoucnosti zahájíme kontejnerovou přepravu přes horní tok Dunaje. Nová trasa povede z ukrajinského přístavu Izmail do rumunské Kostance a podunajských přístavů v Německu, napsal na X. Takže zde je další print screen toho originálu a pokračuji dále. Poté vyzval polské a evropské partnery k podpoře dialogu mezi polskou a ukrajinskou vládou. Oznámil, že je připraven se vydat k polským hranicím a vyřešit všechna nedorozumění mezi oběma zeměmi. Ve jménu solidarity se k situaci vyjádřil i ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Jsme nyní svědky nadměrné a nespravedlivé politizace, kdy hrozí, že společné úspěchy půjdou ke dnu. Podobně jako ukrajinské obilí, které celý svět viděl flagrantně vyhazovat z nákladních aut a železničních vagónů na polské silnice. Je to obilí, které naši zemědělci a rolníci s velkými obtížemi pěstují navzdory všem útrapám způsobeným brutální ruskou agresí, uvedl v prohlášení Zelenský s tím, že Ukrajina usiluje o spravedlivé řešení situace. Zelenský se obrátil na polského premiéra Donalda Tuska, oslovil též Evropskou komisi. Nařídil jsem naší vládě, aby se v nejbližší době, nejpozději 24. února, dostavila na hranici mezi našimi zeměmi. Jsem také připraven přijít na hranice po boku naší vlády. Rád bych se nyní obrátil také na Evropskou komisi. Musíme zachovat jednotu Evropy, je to zásadně v zájmu Evropské unie. Proto Ukrajina požádala o účast zástupce Evropské komise na tomto zasedání, sdělil ukrajinský prezident. Polský premiér Tusk pak ve čtvrtek informoval, že polská a ukrajinská vláda se sejdou 28. března. Žádost Zelenského o naléhavé jednání o blokádách hranic ze strany polských zemědělců nepřijal. Dohodl jsem se s ukrajinským premiérem na schůzce obou vlád, která se uskuteční 28. března ve Varšavě a doufám, že do té doby povedou technické rozhovory k plodnému setkání, řekl Tusk na tiskové konferenci, citovala agentura Reuters. K návrhu Zelenského se přímo nevyjádřil. Polský prezident Andrzej Duda je navíc přesvědčen, že jsou polští zemědělci oprávněni protestovat vzhledem k tomu, že se jedná o jejich živobytí. Podle mého názoru mají zemědělci pravdu, řekl Duda polskému informačnímu serveru Polsat News a požádal Tuska, aby pokračoval v jednání s evropskými úředníky. Jde o evropský problém, který by měla řešit Evropská komise. Jsme první zemí z ukrajinské strany hranice, ale za námi jsou další země. A pokud se tyto potraviny budou nekontrolovanou vlnou valit z Ukrajiny do EU, je zřejmé, že tím utrpí všichni, dodal. Následně Duda vysvětlil, že poskytování vojenské a humanitární pomoci na Ukrajinu není blokováno. Evropská unie pomalu ustupuje nátlaku.
Ve čtvrtek evropský komisař pro zemědělství Janusz Wojciechowski na sociální síti X informoval o opatřeních, která Brusel přijal v reakci na požadavky protestujících zemědělců. Dobrá zpráva pro zemědělce, avizoval na X. Evropská komise dnes zaslala belgickému předsednictví dokument, v němž jsou nastíněna první možná opatření, která by pomohla snížit administrativní zátěž doléhající na bedra zemědělců. Cílem předložené iniciativy je zjednodušení stávajících právních předpisů. Dokument bude s členskými státy Evropské unie projednáván 26. února. Komise je i nadále plně odhodlána přinášet řešení, která by zmínila tlak, který v současné době pociťují naše tvrdě pracující zemědělkyně a zemědělci. Snižujeme administrativní zátěž našich zemědělců, abychom jim pomohli zajistit potravinovou bezpečnost pro evropské občany, vyjádřila se k dokumentu předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová. Touto řadou opatření plníme slib, který jsme dali našim zemědělcům, že tuto diskuzi urychlíme. Těším se na názory našich členských států. Evropská komise též v březnu zahájí průzkum zaměřený na zemědělce. Cílená konzultace by měla pomoci zajistit hlavní zdroje obav a pochopit zdroje administrativní zátěže. Výsledky průzkumu budou zahrnuty do podrobnější analýzy zveřejněné na podzim 2024. Takže toto byl článek z Parlamentních listů ze dneška, tedy z 23.2.2024, kde byla vlastně shrnutá celá ta situace v Polsku týkající se tohoto tématu. No a samozřejmě, co se týče tedy Itálie, tak Salviniho Liga stojí taky za zemědělci, tak jako jejich spojenec evropské frakci ID, SPD. V Itálii momentálně probíhají petiční stánky, kde se teda pořádá nábor nových členů do ligy, a samozřejmě se i prodlužují jednou za rok ty kartičky členské. Tentokrát ty petiční stánky probíhají tak, že se zároveň podporují zemědělci, kteří se účastní protestů. Jsou tam i plakáty, kde je Matteo Salvini a fotografie traktorů s vlajkami, takže opravdu podporujeme zemědělce vyloženě oficiálně a to i na našich stánkách. Takže toto k tomu tématu zemědělci a jejich protesty. Ještě jsem se rozhodla, že vám zde pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury právě o tom prohlášení, že SPD stojí za zemědělci. Bylo to publikováno 19.2.2024 a název je Podporujeme masivní protesty českých zemědělců proti Green Dealu EU. Podporujeme masivní protesty českých zemědělců proti Green Dealu Evropské unie. Fialova vláda ničí české zemědělství a uráží české zemědělce. Hnutí SPD podporuje masivní protesty tisíců našich zemědělců, které jsou plánovány na tento týden. Zároveň tvrdě odsuzujeme arrogantní a urážlivé jednání premiéra Fialy a ministra zemědělství Výborného z KDU-ČSL na adresu zemědělců. Ze strany vládních představitelů se jedná o nepravdivou a neomluvitelnou veřejnou dehonestaci jedné skupiny občanů České republiky.
Politika Fialovy vlády poškozuje a ničí české zemědělství, likviduje zemědělské podnikání, vede k neustále se zvyšujícím cenám potravin pro české občany a trvale snižuje naši potravinovou soběstačnost. Problémy českého zemědělství a potravinářství současná vláda absolutních amatérů dlouhodobě ignoruje a její členové nehájí zájmy našeho zemědělství v orgánech Evropské unie, kde jsou v oblasti tzv. Unijních dotací čeští zemědělci dlouhodobě znevýhodněni a diskriminováni. Prioritou SPD je naopak podpora českého zemědělství, které je strategickým pilířem naší prosperity a životní úrovně občanů a má i důležitou funkci v oblasti ochrany přírody a krajiny. Pokud chcete změnit stávající škodlivou politiku Evropské unie, přijďte 7. a 8. června k volbám do Evropského parlamentu a volte společné kandidáty hnutí SPD a strany Trikolora. Volby do Evropského parlamentu letos v červnu budou referendem o Fialově vládě. Co se týče ze strany Ligy, co se podařilo udělat pro zemědělce, tak 13. února 2024, je to i na stránkách Matea Salviniho, se díky Lize podařila pozastavit daň z příjmu fyzických osob IRPEF pro farmáře a je to vítězství Ligy. Do vyhlášky, která se v Itálii jmenuje přímo Mille Proroghe, bylo zahrnuto pravidlo neboli norma pro osvobození zemědělských IRPEF, tedy daní z příjmu fyzických osob, pro příjmy do 10 000 eur na rok, samozřejmě je to počítáno, a poloviční pro příjmy do 15 000 eur pro rok 2024, já myslím, že ještě pro rok 2025, takže je to opravdu vítězství pro farmáře a chovatele. Matteo Salvini k tomu na svém facebookovém profilu ještě píše, že je to důležitý výsledek, zejména proto, že ještě před pár dny se to zdálo nemožné. Liga je a bude vždy po boku těch, kteří na naše stoly přinášejí zdravé italské produkty. Takže vidíte, že když se chce, tak to jde. A čím více hlasů ta daná strana dostane, tím více nástrojů jí do ruky dáte, aby se něco mohlo opravdu realizovat. Takže v České republice já osobně toto vidím samozřejmě pro SPD, která by potřebovala více nástrojů právě od občanů, aby mohla realizovat své programové body.